Nazdar lidi, já jsem Cvrček 55 a vítám vás u dalšího videa. A dneska je to druhý díl naší Minecraftové série, takže doufejme, že se povede. Dneska máme v plánu si udělat důl, aby jsme konečně mohli začít těžit diamanty. A jeden fanoušek tam psal, že bych chtěl, abych našel co nejdřív diamanty a udělal krumpáč diamantový. Takže doufám, že se mi to povede co nejdřív. Další věc, za kterou bych vám chtěl strašně moc poděkovat, je úplně neskutečný ohlas na to video předtím. Jelikož už pár let nenatáčím, prakticky na tomhle kanále se x let nic nedělo. A vy jste stejně to video vyhypovali, takže to má nějakých 15 zhlédnutí. Což sice pro někoho teď třeba zní málo, ale na druhou stranu, fakt když si vezmete, že tady nikdo nedával videa a když jsem ho tam hodil, tak to má prostě 15 zhlédnutí, má to neskutečně komentářů a má to neskutečný počet lajků, tak to je to skvělý, je to naprosto úžasný a díky moc. Tak se podívejte na moje sociální stránky, na Facebook a na Instagram, dole v popisku zase máte odkaz. A taky určitě hoďte like a odběr, aby vám žádný video neuteklo. Tak a jdeme na to. Dneska tenhle barák vůbec nebudeme řešit, máme vypálený nějaký sklo, ale my si tady uděláme džuznu hned vedle, když jo, ten vchod si uděláme tady, aby jsme to měli blízko čestek. Blízko čestek, který tam chci dávat. A my jsme rovnou mohli takhle vyjít ven. Tady si uděláme vchod do dolu a ten důl začne dneska dělat. Tím pádem tady udělám takhle chodbu dolů, ještě nevím, jestli udělám 4x nebo 2x2 a nebo jestli udělám schody, možná udělám nějaký jako točitý schody, abych to netáhnul úplně dolů a hlavně doufám, že dneska tady najdeme už nějaký pořádný diamanty nebo něco takového, prostě nějakou pořádnou rudu, nebo třeba redstone, abychom už příští díl mohli začít nějakým způsobem pracovat i z redstone. Jinak, jak vidíte, mám novou kameru, koupil jsem si novou kameru, aby to trošku vypadalo, takže doufám, že kvalita je lepší jako tý minulý. Mně se zdá, že jo, byla i poměrně dražší jak ta minulá. Doufám, že bude mnohem lepší jak ta předtím, protože tam bylo možná poznat, že jsem tady nějak byl a že jsem měl na sobě mikinu. Takže doufám, že teď to bude trošku jiný. Určitě napište do komentářů, co si o to myslíte. Strašně moc děkuju za ty ohlasy, za ty komentáře, je to skvělý, prostě úplně. Každý psal, že nebo hodně lidí tam psalo, že jste rádi, že se vracím. Takže doufám, že vás videa dál budou bavit, že se na ně budete koukat, že mi tam placenete třeba nějaký ten odběr a takovýhle věci. Já to zkusím udělat takhle. Takhle, raz, dva, tři, čtyři, kolik jich tady mám? Raz, dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, čtyři, tak tady už to zahnu. A zkusím nějak pravidelně takhle. Uvidíme, jak to bude vypadat, když tak to samozřejmě překopám. Jinak nahoře rozhodl jsem se, jeden z komentářů byl, ať udělám skleněný barák. Takže tahle ta celá strana bude skleněná. A teď jsem to pokazil, nebo nepokazil. Pokazil, protože tady to musím udělat takhle. Já nemám totiž rád nízký stropy. Já to úplně nesnáším, protože ono to vypadá fakt, jak kdyby tě někdo mlátil do hlavy, nebo kdyby se směl mlátit do hlavy, když jdeš dolů. To je úplně příšarný. Takže tady dáme torčku a tady to ještě trošku vykopeme. Jak vůbec jsme vysoko? Já bych se potřeboval dostat aspoň na tu 11, 13, 55. Ty brďo, tak to budu kopat docela dlouho. To vám možná i zrychlím, abyste tady nemuseli jenom koukat, jak dokupávám. Samozřejmě zase to trošku prostříhám jako minulý díl. Poměrně mě to baví, když to je takový víc svižný, protože přece jen 30 minut jako dohromady celou dobu mluvit, to bych nedal. Až se trošku rozmluvím, tak třeba dám. A vím, že tady je uhlí, jo, to říkám na rovinu, abyste mi napsali, ty už to nechal uhlí. Takže vím o něm, akorát teď se mi nechce vůbec, ale vůbec brát. Takže jdeme prokopat a možná to skipnem a uvidíme se, až najdu něco, třeba doufám, že najdu něco zajímavého. To se mi vůbec nelíbí. Nechoď sem, ty hajzlíku. Děláš si srandu? Vážně? Vážně? Proč musíš vždycky, když tě vidím, bouchat? Taky? OK, dobrý. Teď jsem byl dost daleko, sakra. Ne, další? Další tři? Čtyři? Tak bouchni, bouchni, teď bouchni. Nice. Takhle se mi to líbí. Teď ty nebouchej. Doprči, teď jsem ještě u tebe. Nesmíš bouchat, když jsem u tebe. Jsi normální? Mě chce zabít, nebo co? Nebo OK, víc jsem byl daleko, ale no tak, tohle byste měli opravit. Creeper mě ani neublíží. No ne, že by mě to vadilo, že mě neublížil, jo? To, na to si prakticky nestěžuju.
Tady je ten spavner. Tady je ten spavner, ty většinou bejvaj takhle. A bejvaj. Bejvaj tady ještě otrávený. Otrávený pavouci vlastně tady bejvaly. Tak, tak, dobrý, ale ty se asi nenarodili. To jsou nějaký jako extra velký doly. A tady jsou. Tyhle ty hejzlice. Jo, ty jsou přesně, přesně otrávený a jsem mrtvej. Protože jsem vyhodil meč. Já jsem vyhodil meč, blbec. No, jsem mrtvej. Sakra! Cave Spider se jmenu. Do háje. Vážně? Vážně? Jo, zapte se mezi sebou, tak. Ender ten nemůže dorubat, to mi je jedno. A já si jdu pro ty věc. Ale... doufám, že budu mít meč v ruce. Nemám meč v ruce. Nemám meč v ruce. Doufám, že něco vidíte. A já si myslím, že je za mnou. Je za mnou. Na to jsem zase mrtvej. Neumím se ani trefit. Oni jsou sady dva? Ne, dobrý, jeden. Tak krumpáčem aspoň. Umři, umři, umři. Ne, jsou už tady, už jich je víc. Já ho nezabiju, vážně? No, ale poison. Jsem mrtvej, jsem mrtvej. Nejsem? Já to přežil. Hustý. Hustý, já to přežil. Ale určitě jdem zpátky, já jsem přišel tu. Tam budou další. Oni se tam určitě nespomnuli další. Děláte si srandu? Proč? Já chci jenom svoje věci, nic jiného. Nechte mě bejt, já vás taky nechci zabít. Protože nemůžu, protože jsem taková lama, že vás ani nezabiju. Ale můžete mě nechat bejt, já si jenom dojdu s věcma nahoru a potom si dělejte se mnou, co chcete, protože se třeba už nikdy nevrátím. Ne? Tak co, jsou mrtví? Nejsou. Nejsou. Ne. Ne, já už nechci umřít. Já už nechci umřít. Dobná. Vážně. Já se naspavnuju přímo vedle creepera. Vážně. Super. Super. V dnešním díle se všechno daří. Všichni jsme spokojení, protože přesně takhle chcem, aby to bylo, že jo? Já, abych se naštval. Ale... do háje, já nemám teď to. Tak to prokopu tudy, no. Se nedá nic dělat. Kde je? Kde je ten zubík? Au! Do prčic. Ne. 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 Dobrý. A tebe zabiju. Ty máš smůlu, kamaráde. Hele, hele, hele. Ani nahoru. Ne. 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 Dobrý. Je mrtvej, je mrtvej, zabil jsem ho. Obrat. Vážně? Ta postel tady není? On je zničil postel? To není možný! Já chápu, tyjo, že tady bouchnul prostě, ale proč mě musel... proč mě zmizela postel? Všechno, ale postel ne. Do prčic, kde tady mám teď schánět zase... To si děláš srandu, že se nevyspíme. Nebo není, není tady někde? Stromy váje, dva stromy jsou váje a postely váje hlavně. Do pytle, to si děláte srandu. To si vážně děláte srandu, ne? Myslím, že z vláken se dají udělat ty, ne? Udělat vlna, jestli se nepletu nějak. Jo. Takže uděláme, uděláme tohle. Tady to celý omlátíme, tady už se nic nestane. Já chci udržet vodce, vážně. Ne, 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 to si děláte srandu ze mě. Jenže my jsme šli hrozně daleko. Já chci nahoru. Já chci nahoru a najít to místo, kde mám barák. Ne, tyjo, ztratit klíče, ještě chápu. Dobrý, v pohodě. Ztratit, já nevím, peněženku. Je to blbý, ale prostě stane se. Ale doprčit, ztratit barák? Vážně? Vážně jsem ztratil barák? No nic, nevadí. Může být... wow. Tak tady je to skvělý, tady to vypadá dobře. A bojím se, že je to všechno z písku a když do jedný kopnu, tak to všechno spadne. Což můžeme vyzkoušet. A, dobrý, přežil jsem to. No, tak ale... tyjo, možná sem bychom se mohli přestěhovat. Potom, pozdějc, až najdu ten první barák, kde mám věci. Tak, umři. Dobrý, výborně. Dobrý. Půl hodina utekla, jako nic. Pro vás to byly 2-3 minutky. A už máme náš barák. Konečně, konečně máme náš barák. Ale určitě se pak půjdeme podívat na tu Saharu, protože to vypadá luxusně. Navíc jsem tam viděl i břízy, takže
bychom mohli sehnat nějaký bílý dřevo. Ty věci tady pořád jsou. Ty věci tady pořád jsou. Já jsem našel svoje věci. A nikdo tady u nich není, nikdo je nahlídá. Nice. Dobrý, tak, teď už jsem... Ne! Doufám, že to pak nějak bude moc prozkoumat, ale nejdřív samozřejmě budu muset sehnat nějaký věci. Redstone? Ne, hlína. Tak nic. Takže v příštím díle se určitě podíváme do těch dolů. Trošku si tady vybavíme už ten barák, aby nějak vypadal, abych měl třeba dveře, aby mě nezabil creeper hned po tom, co se zaspomnul, a aby mě nezrušil další postel, když už nic jiného. A já doufám, že se vám video líbilo, jestli ano, určitě nezapomeňte dát like a odběr, jak jsem říkal i na začátku. Ještě jednou díky moc za podporu u toho minulého videa a určitě napište nějaký super komentář, abych věděl, jestli se vám to líbí, co mám dělat, co mám udělat a tak dále. To je teda pro dnešek všechno, určitě se podívejte na můj Instagram, Twitter, Facebook, prostě mám toho spoustu, a hlavně na Twitch, na kterém prostě budu streamovat. Takže jo, doufám, že se spolu uvidíme na Twitchi a při dalším díle. Mějte se a čau.